Počkej, dělej věž. Ne. Tak to je výborný. A proč zrovna já jsem ta oběl? Čau lidi, reporty, já jsem dalšího videa z Garry's Modu. Tentokrát je to další díl ze série Dead Run a je tady se mnou Denča a Anioli. Ahoj. Čus. Na mém kanále se už jedno video tady z toho Dead Runu objevilo. To video má přes 500 000 zhlídnutí a přes 10 000 lajků. Jelikož s tím videem nejsem tolik spokojený, tak jsem se rozhodl, že to natočím znova a že to zkusím napravit. Proto budu rád, když dáte like a co myslíte? Dáte 10 000 lajků pro tohle video? Já v to budu doufat a užijte si video. Tentokrát tady máme Dead Run na téma SpongeBob. Jednou na mém kanále se tady ta mapa už objevila a my se na to můžeme vrhnout, bude nás zabíjet Ani. Co se Ani je tady, Ani je tady za zdí, kdybyste neviděli, ej, tam byl Patrik. Tak my jdeme na to, dělej, běž první, hele. Ale počkej, já se bojím. Já už to neumím hrát, ale. No. Už? Jsem, hej. Už nebo furt? Já jsem měla lak. Lak na nechty. Ty se ještě musím nalakovat. Hele, no, poraď mi nějaký ty triky. Cože? Poraď mi nějaký ty triky. Triky na co? No jak mám rychle přeběhnout. Hej, Ani, ne, tady chcem... Tak běž, ty to projdi, ty to umíš a já půjdu vždycky za to. Pojď se, proto je něco, porty, tamhle máš své hlavy. Jak víš? Tyjo. Ne, tak ale to bylo kousek, ne? To mi neříkej. To bylo kousek, no, o jednu jako hlavu, o jednu kostku. No, říkám, o kousek. Tady je loď, taková ta loď v tom, oh, že? Ona spadne, ne, nebo něco. Ah, ne! Oh, ono mě to odpálilo! No, a je mrtvej SpongeBob. Na kousky, to strhanej. Já si tady ten krabý hanbáč, jde mi ho. Dělej, pojď, trvá ti to. No, neumíš. To tak, ty tlačítka jsou z krabího hambáče. Tady taky něco bude bez toho. Já bych si dala hambáč. Jirku, ta voda králu. Tady, ta kaluž prostě. Tu jsem ještě... Bum, laser. Proč jsem tam letěla za tebou? Double kill. Mě chtěla zachránit. Ale já jsem ještě neměla Jirku v burger. Já jo, byl dobrý. Teďko nebudem řešit Jirku v burger, jo. Nebo dostanu od děček na to, na plech, že prej, si dáme stranu, přitom to není pravda. To je no křupavý spadne... krab. Křupavý krab. Tady jo. Něco spadne, ne? Už vím. Nevím. No, to jsem si mohla myslet. Pomoc! Ne, tak kde jako seš? Co to jsem tady? Prvná mrtvá. Tady je další pas, běž na spátek. Běž na spátek. Nemůžu. No, tady tam běž, no, dobrý, musíš počkat na Denču, chápeš? Denčo, dělej, pojď. Ježiš, jdu, ne. Ale neleč tam, no, běž první. Hej, počkej, portál. Pojďte, pojď. Ježiš. Co jsi na já to chci vidět. Ne. Co se stalo? Někdo usrál. Plyn. Jediná tam byla ty Denčo. OK, to by přiletěla jak... Jsem se toho lekla. Běháš rychle, zabij se Denčo. Jdete z domečku. Jdete z toho domečku hezkýho. Počkej, ananas. Zap se, zmáčkej, napiš do konzole kill. Víš, že není lepší, když mi zabiješ ty? Kde je konzola? Já nevím, kde je konzole. Tady je konzole. Hey guys, tady jsem. Porty, vidíš, ne? Vidím tvoji hlavu, no. Čurmus. Nazdar. Tak, hey. Jdeme. Nice, to bylo fakt o kousek. To bylo o kousek. Teď jsi se to bylo pěkně trapný. Ty jsi trapná. Já nikdy. Co je tvoje videa? A my se líbí tvoje videa. Víš, někdo to já ocení. Já mám skoro všechny zkouklí. Někdo, kde má někdo ocení, že se strapňu. Já to říjte jdem. To se propadne. Podle mě ono. Jak to skočil? Hej, já jsem to takto zmáčkněna. Co ti brání? Ne. Bunny hopy udělám. Ještě jeden. Nice. A tady SpongeBob. Ono to chvilku trvá, než se toto, já jsem na to máčkla a chvilku byla prostě... To ale já to přechcel prostě. Odejde. No, SpongeBob, čau. Cože? Co jsi udělala? No. O, já jsem to stihla. Hele, teďko máš přednost. Víš, co to je? Počtej, to je hezký. To je hezký. Jo? Je. Ježiš. Nice. Co? Co jsem to udělala? Co je hezký? Hej, ona se to trochu nahřívá. Ten obrázek, podívej. Okej, okay. Kde seš? Ten je... Ten no, SpongeBob? Ta... Jo. Ček, je to cringe? Ne, ten je cute. Co je na tom roztomilýho? Já nevím, je roztomilý prostě. Dělej, podívej. To je jedno. Jdeme dál. Okej. Hele, hambáče, dej mi. To bude parkour. Yeah. No, yeah, Minecraft to mi nejde ani tady. Nebouchej do tý klas, ale ještě jděte na ten salát. Já bych svůj klavesnici nikdy neublížila. Ty jsi Ape? Salát, ty bys potřebovala tady salát. Tady je salát, podívej. Ne, nepotřebuji. Já chci tvůj salát, já tvůj dobr, ne.
Ne. No já myslím, že salát se co jsi udělala? Co jsi udělala teďkon, Denčo právě? Já jsem to přeletěla. No, podváží Minecraft mapách a ještě tady bude dělat ne. Tohle. Že se co kecáš? Já si vážím všeho. Ale dobře, teďkon půjdu já, podle mě tady bude, podle mě tady to se zavře, no. Ale ty to bez toho yeah. Já jsem si to myslel. Já tady počkám na Denčo, až se to otevře. Ah, čau. Čus. Co to je, jdem jo, dovnitř. Co je tohleto? Oh yeah. No ten, tak ten já se toho nebojím, ten... já jdu. Koukneme se na Denču, je to může. Já jsem jak baby. Gidlovaná veverka. Nejlepší pokrm pro bezdomovce. Jak někde v kleci. Když si otevře ten Aleš Beer Fast Food, tak tam bude prodávat to veverky upečené pro bezdomovce. Meissner menu. Hele to, co to tady? Co tady? Cože? Podívej se, kytí miti, podívej tam. Je tady je to kytička. Je to kytička, no. Je to mořská kytka. Ale tady máš kytku, Utrhni mi ji, prosím. Tady máš kytku. Přines mi. Máš tam kytku? Ne, bojím ho. To je pro tebe kytka. Já jsem ji viděla první. Je, to milý. Co? Ahoj. Aha. Hej, taky. Cože? Lol. Zmizela kytka? Zmizela. Pro tebe mi ji. Tak si pro ní nechoď. Zůstaň tam. Nebude, žádná chvíta. To se zavře, ne? Ne, já nevím. Dělej, pojď. Čaroděj. Čekám. Ale tady jdem nahoru. Jo, tady jdem nahoru. O, to je Guiany v Minecraftu. Aha. Jej, čau. Jej, cože, ne, pomoc, pomoc. Co to... Pomoc. Co to dělá? Pomoc. Pojď ven, ne? Lol. Co to neza... bylo? Mě to zabíjí, mě to zabíjí. Pomoc, mámo. Hej. Jo, aha. Žij, dýchej. Aha, strašná sranda. Já jsem tady to mapu už hrál, takže já musím dělat překvapenýho, že jsem všechno viděl poprvý. Ne, počkej! Jo no. Dobrý. To by ještě lepší SpongeBob potom. Kde seš? Kam seš? No pojď. Tu jsem, ne. Dobrý. Tak běž. Tak běžte! Cože tak, ale to bylo o kousek, ne? O kous. Já jsem se úplně lekla, ne, ale... To bylo dobrý. To by jsou strašně creepy ty SpongeBobové, úplně creepy. Podpaží držej tu zbraň. Je, to je krásný. Teď to vidím poprvé, nikdy jsem to předtím nehrál, takže dělám překvapenýho. Dělej, pojď zapni to, co to je? Pojďte si zaplavat. Je, tam je zase dvě. Já to dál, dobrý. Co se stalo? Nechápu. Tady je velký smíšbub. No pojď. A jo. Tada. Wow. Okej, můžeš jít první. Počkej. Dělej, běž. Tak to je výborný. A proč zrovna já jsem ta oběť? Ježiši. Za to máš nejblíž. Já jsem slušná holka, všechno. Ale pochcaná už. Hele, tady to bude úplně těžký. Já se vám přiznám lidi, já už jsem to sice říkal tady v tom videu, ale tady tu mapu, ježišmarja, fuj, zalez. Tady tu mapu hraju už na svém kanále podruhý, protože to video má 500 000 zhlídnutí tady z té mapy, já už jsem to říkal, řeknu to podruhý. A to video je strašně špatný, tak se to snažím napravit tím, že to udělám lepší. Jo, ať ukážu, jak se to dělá. Ukáž. Vidíš? Ale šlo tě dobře. Dostala jsem se docela daleko. A na mě čekám to na vás. Ty jsi to teď nedal? Prostě já nepouštím, takže... To je jediné, asi že se to učíš. Já jsem to dělal, koukni se na mě. Okay. Ale tady pořád nepouštím pasti já, jo, tohle všechno je automatický. To se nesmíš dotknout, ne? Nevím. To je něco, to bouknem si toho dotkneš. Tak tam ale nechoď sem hlavně. No nejdu. Já jsem tam nešla, ale. Ale jak to jsi spolu, ale umřela taky, bez tak se z toho dotkla. Hezky tady jsem nastavený. Jo, Patrik, no hezky podpaží, něco. To seš fakt ty? No, to kecáš. Se na to podívej. Takovou džuhy nemáš jenom ty. Tak jo, no. Tak pojď. Počkej, běž ty. Ne, já zase umřu. O to jde? Oh. Ahoj. Fumbus, ale to mějte pryč. Vrátí se zpátky, vrátí. Jo, jo, jo. Hele, počkej, a co to dělá jako? To nevím. Co je tohleto? Nevím. Tak já budu pokusnej králík, nebo ne? Cože? Oh, dobře, ty. Co? Co? Nechápu, já už jsem nic na to, já už jsem šla pryč. Já mám úplně hlad tady z toho. Z čeho tam je z toho SpongeBoba? Nej. Dobrý, zapni to, ať můžem to přeskočit a být dobrý. Já tam nevidím texturu. Fakt? Já taky nevidím texturu. Haha! Ježiši. Co? Denča, zase, jo. Se proletěla jak letadlo. Hala, já musím konec. Otestovat všechno. To je the end.
To je konec? Kolej, kouky, trezor, čau. Nice, hele, tak co si teda vybereme tady za to? Dáme knife, já chci knife. Pojď do knife, O, počkej, ne. Já jsem trochu pomalejší. To je jedno, aj tady dám, sám. A to je a knife! Vidí, to nevadí! Cože, proč běž mě? Jen tak, z principu. To se fakt přišlo. Ježiši. Tentokrát budu zabíjet já, abych tady s těm holkám dokázal prostě, že SpongeBob je tady šéf. Na téhle mapě. Ok, jdete, tak pojďte. SquarePants. Decision charge, nevidím. Co děláš? Jdu sem. Je tady. Jsi se klám v zemi a nevyužívej tady tyhle ty fídle. No a neumíš to. Dejte, pojďte. Jo, já jsem na sebe pištala. Hej, to nemůžeš, je Patrik to, trošku při těle. Prostě běží pomalejc. On je dobrý. To vyběháš dneska. Jako, tak jo. Já jsem chtěl říct, že já si budu věřit. No, to je jedno. Jsi holka, můžu. Nemůžu to říct. Dělejte, pojďte. Co? Nic. Jo? Co? Já se úplně učím teďka. My jsme to hráli třikrát, tak jsem nejlepší. Mm-hmm. Tak pojď, Ani. Ahoj. Pojď. Když nemůžeš. Jo! Malej kousek, ale stejně jsem ti dal přes tu hlavu šišatou. Dobrá. Pojď. Běž první. Výbušná loď. Já už jsem zapomněla, co to dělá, no tak běž. Jak tam? Shift na mocování drže. Ne, no a tohle. Yeah! Jak to udělala stojku na té hlavě? Nevadí, nic si z toho nedělej. Ježiši, tady nějak umírám. Pane bože, umírám, pozor. Dobrý, ty můžeš let. Pojďte, přelejte to. Já to jemu hopem, já na vás nebudu úplně toho, dělejte, hopem. Já už jsem zapomněla, co to dělá. To je jedno, že jsi zapomněla. Yep. Co? Yep. Zabij tě to, toto dělá, Denčo, vždycky ti to zabije, nemusíš co přemýšlet, tady co to dělá. Kaluš. No to je kaluš, která... Je. Tvoje jako, kaluš? To je kaluš. Praskla ti voda? Tak tak pojď a bacha na ty stolky tady, jo? Je, koukej. Jo. Stůl. Aha. Za to. Ahoj. Hej. Já jsem šla tady zatím. Ježiš, mě to tu zavřelo. Já jdu prodávat. Denča propadla dveřma. Já čekala na Anina. Chcete ten? Dívej se. Co tam děláš? Já jsem tady ještě na místnost. Tamhle SpongeBob. A co jako? A grilluje. Ukáž, počkej, tady musíme se podívat. Tady jsou tam, dva. Tam je víc. No je jich tam víc. Já se divím, že Serpiak tady nespí třeba. Já jsem tady... To je můj bro. Tak jdem, Ani. Pojď tady do portálu. Můžu běžím. Wow, pojďte, jsem tu. Pohněte kostrou. Jupe bych si dala ananas teďka. Tak běž, Ani, první. Do toho, ukaž, jak se to dělá. Ježiši! Dala jsi to? Ježiši! Dáme si sandwich. Ne, Ani sandwich ne. Hrůstej sandwich. Ne, ten je nejlepší. Ne. Nem se být dobrý. Ty jo. Ježiši! Já jsem se tady ztratila, lidi. Počkej, nám. Já jsem se ztratila. Já čekám, ne. Kyblík! Mňám. Co? Jsem vzpomněla na KFC kyblík na. Normálka prostě. Yeah. Tak pojď. Hele, kde jsi? Yeah. Co to? Jo, tak to bylo fakt těsný tohleto. Co, fakt škobrtla úplně. Sakra. Jdi pryč. Jdi pryč. Hello. Jdi pryč. From the other side. Tak jdem. Ty! Já nic neudělám. Nějak ti to jde? Mně to jde, mě jde jak všechny hry. Mně jdou všechny hry. Jo? Ty jsi tantovaná. Já jsem tako... Tebe je tady škoda na této mapě. Já jsem se zase ztratila. Máš zapneš monitor, tak ti ty hry možná půjdou líp. Ježiš, já jsem se ztratila. Použij GPS. Hej, tak leď tam tudy, kde jsi... Poslouchej! Leď tam tudy, kde jsi zapínala pasti. A potom vždycky přeleď na druhou. Čau! Kde jsi? Já ji nevidím. No já jsem kýble na někde, kde? Na YouTube. Jo, tak běž tam. A jo. Čus. Je, to je rosta milý. Ježiš, ona to vždycky přeskočí úplně rychle. To je rosta milý. Počkej, a to bylo... Já nevím, že to je, co dělá. Já taky nevím. To přeběhni. Je to úplně vyprdlo nahoru. Dobrý. Tak jo, ježišmarja, já se toho bojím, já neumím tam. Parkour. Pojďte. Ham. Já neumím. Ham, je. Bager.
Aha, tak jste spadli, obě chtěli hamburger, obě chtěli hamburger, jak to dopadlo? Já se sprintu. Hej, co to přelítáváš? Halo, já sprintu. Počkej, tady, aha, ještě tady je salát, počkej, musíme na salát. Počkej, já sprintu, já se musím zabít. Ahoj. Počkej. Ježi, a teď jsem to přeskočila. Ty jsi hloupá. Já nejsem hloupá, Horty. Denče, co ti trvá? Jak to vůbec neříkej, jako. Co? Jak zapnu konzoli? Co dovolíš športy, jako vůbec? Dobrý, teďkon můžeš už. Nějaký fighty? Jak jsem. Proč? Pod escapem máš takovou vlnku. Na co? No, protože já jsem rychlá. Ty jsi chytrá. Nějaký fighty? No, takhle to vyhovuje, akorát. Už běžím. Co? Co? Nic. Co? Hej, kam letíš? Ty jsi letěla až do někam do hajzlu. Víte, jsme to dali, ne? Nedali. Jak se tam dostanu? Ani, zpátky. Jsme byli za hambáčem, s salátem jsme byli. Halo? To byla náš? Já jsem tady za salátem. Co tady? Halo? Když nejdu, co... Já ještě... Je, čau, ne. Běž tam, je, čau, co je? Hej, ty vole, vidíte tam, co tady vůbec děláte, paraziti. Já jsem špatně. Paraziti, jsi to víš vidět oči. Běž. No dívej, a pojdu tady vchodem a jsem tu. No. Ty, vždycky já jsem takový obětní beránek. Obětní hvězdice. A vždycky hvězdice. Já prostě tam jdu a hrát se mrtvá, jako nechápu vůbec. Tak někdo to schytávat musí. No co teda ne? Někdo musí slíznout tu šlehačku. Smetanu se říká. Yeah. Tentokrát to dělá minulé. Hej, ty, no. Yeah, Jarka, to je mi líto. Majsterová specialita. Likvidátor v kuchyni. Hej, já mám půlku obrazovky červenou. Co máš půlku? Obrazovky červenou. Tak už si tu krev. Nechoď. Moje nechoď kytička. Tam. To je kytička. Asi teda u... Aha. O. Tam třeba má písničku, že postavím kolem nás zeď. Jak Donald Trump. A co to je tohle teď? Hele, já chci, aby se tam objevilo. Ale já neumím skákat. Já umím. No. Tak pojď nahoru pěkně. Jo, tady nahoru. Mazda. Jako ono to blbý, já fakt vidím červeně, jo, prostě. Jak kdybych měla na sobě ty 3D brýle, jak vždycky se dávali k časáku. Hello. No a super, jsem už kvařena. Yeah. A tady to je grill. Já nemám ráda škvárky. Předtím jsem byla na té druhé straně. Pomoh! Samopaly, ahoj. Můžu si půjčit? Rip. Já s tím umím. Hele, pojď, já ti půjčím. Olovo, klidně. Půjč. Chceš půjčit olovo? Půjč mi to. Chceš půjčit olovo? Tak jo. Ježiši. To jsi nečekala, neříkej, že jsem nečekala. To jsem nečekala, no. Já jsem... Ježiši, aspoň se tam po sobě mohla uklidit. Ježiši, jsi nevychovaná. Tady mám ta neučila, jak to chodí. Kam chodíš? Kde jsi? Ona už běží za tím spačkovem totiž. Ne, Horty. Já jsem vás zhledala. Čau. Tím spačkovem běžte. Já běžím jen za tebou, ne? Dělejte, pojď tam. Běž. Běž? No, to jsem si mohla myslet. Uč mi samopál. Já ho chci. Jej! Hej, mě to nebaví, že tam takhle lítat. Mě to baví. Mě ne. Pěkně na... Ježiši! Co je Ježiši? O můj bože, má... při cestě. Do prčicu. Jej, jsi to topila! Tam... Já už to nikdy hrát nebudu. Tak dobře. Zadarmo. Už jedu. Jedu. Co, co? Lezu. Tak. No, ne, to už to přeleďte. Kde jsi? Ke SpongeBobovi. Tady u toho, tady u toho, toho SpongeBoba. Tak. Tak běž, Danny. Ne, já už jsem byla. Je to rozprchy. Ne. Já už za to po druhé nestojím. No smoč ne. Se. Ty. Pojďte se smočit. Wow. Tak to ne, to vůbec, yep. To funguje takhle. Funguje. Hey, funguje. Já prostě, to nemůžeš používat dvakrát, takhle to nefunguje, Porty, to tak. Ne, tak to nefunguje. A já nemůžu prostě za to, že on potřebuje. On má problémy s tou prostatou, ne? No, přesně tak. Tak běž, Ani. A je to ladí k tobě, ten salám. Pojď. Je. No, to tam... znám, no. Ne, to vlastně kdyby. No, ještě chytrý holky. Radši to přeleďte, nebo tady budeme do zítra. Tak jo. Ježiši! Už jsem se zase při cestě zabila. Ne, už zase, no tak. Ježiši.
Dneska je to den. Však, co děláš? Tak lečte tam, dneska kde zapí... Počkejte, Jsem tu. Lečte tam tudy, kde se zapínají ty pasti. A potom přeleďte jenom tu zeď. Ale já nebloudím, vegany. Dělejte, pojďte. A já na to nemám 3, 2, 1, BOOM! Ale to ne, když se z toho nedotkla. Dotkla se z toho. Nedotkla. Já to projdu v pohodě. Spadla ti trapný. Slina. Fuj, jako to zvidělá tebe. Ani. Máš si prej oholit pod paží, říkáš. Já? Ne, ty ne. To je, pojďte. Pro porty ho, ne? Ne, není to pro mě. Zkaz. Je, čau, high five, pojď. A bacha, ono se to vrátí. Ne, právě, high five, no. Čau. Počkej, teď, high five, je. On to může zkusit znova, že? Nemůžu. Ne, vůbec. Porty ne, já jsem to nestartoval před tím tu mapu. Hej, na to nemám. Na to nemám koule. Já neumím tak hodně dobře skákat. Tak. No, a tak co to za shit? Co to je? Tvojí YouTube channel. Ne. To nebylo vtipný. Zmírám furt. Nebylo, už se nebaví tahle hra. Můžem to přestat hrát, třeba teď to ukončit, jakože čau, ahoj. Už mě to nebaví. Jo, já ti dám to číslo účtu a konec. Sedělo by to. Ty máš platit mě. Jo. Co? Takový kousek? Jo. Jsem dobrá. Výborná. Jiskří to tady mezi námi lidi. Ahoj, já Trezor. Tak jde. To jsem. A co jdem? No, vyberte si tam něco a já dostanu přes. Nechám to na tobě. Tenis jdeme hrát. I když tam je basket, nechápu. Co to je za... Odejte od sebe, jakoby. No, a jak se to hraje? Počkej. Nevím. Halo. Co to je? Halo. No, přesně takhle se hraje tenis. Já jsem vyhrála. Takhle se hraje. Přesně takhle se hraje tenis. Já jsem vystřelila tenisový míček. Yeah! Fireworks. Tohle by bylo všechno pro tohle video, pokud se vám líbilo, můžete dát like, kanály tady těch dvou šulinek máte v popise videa, můžete se podívat na dnešní videa, já se vás budu těšit do dalšího videa a zatím čus. Nazdar. Čus. Bože, já jsem tady šoukal poprvé, jste hodný. Veď. Chcípni, už jsem mrtvý. Yeah. Tref.